Koupit byt jen pár kroků od stanice metra se nepodaří každému. Možná právě vám padne do oka byt v ulici Herálecká s prostornou dispozicí 2+1. 64 metrů čtverečních vám nabídne dva velké pokoje s příjemnou světlostí. Velikost chodby vám dovolí zvětšit koupelnu a kuchyně s oknem může být propojena s obývací částí. Současná dispozice je dobrým základem pro rekonstrukci, která se vzhledem k původnímu stavu očekává. Parkety mají své nejlepší léta za sebou a těší se na renovaci. Dům prošel revitalizací, ale uchoval si i původní zajímavé prvky. Modernizace se dotkla vstupních dveří do domu, bezpečnosti napomáhá kamera ve společných prostorách, dům byl zateplen a zásadní výhodou je i vlastní kotelna v domě. V nejbližším okolí na vás čeká vše, co potřebujete. Obchodní centra a vše důležité máte po ruce bez nutnosti po pojíždění vozem. Jen pár kroků od domu se nachází stanice metra C Budějovická a v budoucnu vám přibude možnost využít nově vznikající linku D. Rodiny s dětmi ocení dětská hřiště, školy a školky a také možnost využít společnou kolárnu a kočárkárnu v domě. Sklepní koje na vás čeká v suterénu budovy. Pronájem bude hračka díky velkému množství pracovních pozic v okolních administrativních budovách. Podrobnosti najdete na webu fkr.cz/investiční byt u metra. Osobně vás bytem provedu.